Vážení diváci, nová vláda má nové programové prohlášení a jak se dalo očekávat vzhledem k jejímu středopravicovému postavení v tom politickém spektru se mluví o snižování výdajů státního rozpočtu. Se sociologem Danielem Prokopem se budeme bavit o tom, jak to vlastně je s příjmovou a výdajovou stránkou, jak smysluplné jsou některé výdaje z veřejných rozpočtů v České republice. První bych řekl, že podle mě některé ty výdaje se dají redukovat. Jo. A v tom vlastně vládě asi budu držet palce, protože jde třeba o výdaje neinvestiční podpory a dotace firmám. Zhruba 20 miliard dáváme na podpory stavebního penzijního spoření, kde jako jsou malé výnosy, velké poplatky bank, takže tam bych sekal taky. Institucionalizace se dětí do ústavu prostě, jo, a pobyty, to, že vlastně vytlačujeme matky, které živoří v těch azylových domech, to jsou taky jako miliardové náklady ročně. To, že hrozně zanedbáváme prevenci ve zdravotnictví, takže máme hodně chronických nemocí. Jo. To dlouhodobě tvoří prostě obrovské náklady, tvoří to asi 3/4 nákladů zdravotnictví a ty chronické nemoci. To, že máme spoustu vězňů s velkou recidivou, hodně policistů prostě na standardy takového státu, a máme spoustu obcí a fragmentovanou státní správu, která vytváří hrozně jako administrativních nákladů. Ta pointa je, že prostě ty daňové sekery v posledních dvou letech, to je snížení daně z příjmů, zavedení nebo zrušení daně z nabytí nemovitosti, snížení danění nafty, dlouhodobě jako nízký danění OSVČ, který se v času ještě jakoby snižuje tím, že se zavádí různý paušální daně a podobně, tak vedly prostě k sekeře zhruba nějakých 130 miliard, které v tom rozpočtu chybí. Jo. A dohromady ten schodek je ještě větší. A nedá se to dohnat jako těmi škrty těch drobných věcí a tím, že to jako budeme dávat jinak. Prostě, jo. Ten rozpočet má relativně malé příjmy. My vybíráme, před krizí jsme vybírali nějakých 34,9% HDP. Po těch daňových sekerách to bude asi, ty byly zhruba za 2% HDP, takže by to mohlo být kolem 33. A normální jako průměr Evropské unie je 41%, nebo 40. A těch 33% HDP odpovídá zemím, které jsou buď to jako rozvojové, a nebo to jsou země prostě jako Amerika, nebo nějaké takové ty malé pravicovější státy, které ale jako nemají tak velké důchody státní, mají privátní zdravotnictví, nemají takové ty jako vymoženosti jako velkou rodičovskou a podporu rodin s dětmi. Jo, prostě jsou to výrazně menší státy. Takže my, jako, já vládě faním v tom, že kdyby oškrtala některé zbytečné výdaje a investovala to prostě do vzdělávání, vědy, výzkumu, sociálních služeb a podobně, tak to je jako krok dobrým směrem. Ale dlouhodobě prostě je to o tom, že stát, který chce mít takovéhle veřejné služby a takovéhle transfery typu jako pomoc rodinám, důchody a teda, tak nemůže mít takhle jako zakrnělé příjmy prostě. Jo. Takže je to taky ohledání nových jako daňových zdrojů, které musíme hledat chytře. Jo. A kde si myslíte, že by teda vláda mohla tu daňovou, tu příjmovou stránku vlastně navýšit? Kde teda zdaňovat, tak aby to bylo smysluplné, efektivní? Ještě k těm jako daňovým změnám, které oni tam mají v tom programu. Já si myslím, že některé jako jsou smysluplné. A to je zejména teda jako snížení zdanění částečních úvazků, protože oni mají vlastně procentuálně vyšší často zdravotní pojištění, protože tam jsou ty minima. A to jakoby tvoří obrovský danění částečných úvazků. Takže ty lidi jsou, a zejména teda matky a rodiny s dětmi, studenti, mladí lidi, jsou vytlačováni do těch dohod a do nějakých takových jako nestabilních pozic. A v tom bych vládě fandil. A potom tam je spousta jako nesmyslů. No. Jedna nesmysl prostě jsou ty snížení sociálních odvodů o 2% body. Prostě, jo. To, jako, tam je sice podmínka, že bude konsolidovaný příjem, což nikdy nebude, nebo konsolidovaný veřejné finance, takže je jasný, že to není reálný slib. Ale vlastně jako nemá cenu vůbec se o tom bavit prostě v současné vyrovnanosti financí. Druhá věc jsou podle mě jako nesmysl je zavedení paušální daně pro OSVČ do 2 milionů. No. Jako já fandím tomu, aby se posunula limit na odvod DPH, protože každý, kdo dělal reálně OSVČ
a měl ten obrat kolem nějakého 1 milionu prostě, a nebyl ve švar systému teda. Ty zbytečně jakoby administrativou stíháme OSVČ, který klidně v tom obratu kolem 1 až 2 milionů můžou být. Ale zavádět k tomu paušální daň, aby ten člověk platil třeba, kdyby ta sazba té paušální daň zůstala stejná jako teďka, tak on by platil z 2 milionů procentuálně na odvodech a daních kolem 4%. Prostě, jo. A teďka on si zaměstnanec platí třeba 40%. Jo. Což je obrovská motivace ke švart systému a dalšímu jako obcházení toho daňového systému. Je to prostě vážně extrémní tlak na firmy, které chtějí být poctivý, jo, v oblasti IT, služeb a tak. Jako. Takže to je podle mě naprosto jako destruktivní nápad. Další úplný nesmysl jsou podle mě ty daňové prázdniny pro rodiče. Dneska už jsme ve stavu, kdy v podstatě rodiče daně neodvádí, když nemají nadprůměrný příjem. Jo. Daně odvádí rodiče z nejvyššího kvintilu zaměstnanců. Protože ostatní to mají redukovaný relativně velkýma slevama na daních. Takže to je opatření, které se týká jako velmi selektivní, jenom velmi nadprůměrně bohatých rodičů. Naopak v zahraničních státech ta sleva na dítě mizí, jo, třeba v Americe, s rostoucím příjmem. My máme rovnou. Třetí nesmysl, a to je úplně snad největší nesmysl, je ten převod 1% z důchodového, ze sociálních odvodů na důchody rodičů. To v podstatě jako kritizují i pravicoví ekonomové. On už to se objevilo jednou a kritizoval to i Vladimír Bezděk prostě, jako, kterýmu jako nemůžete podezřívat, že je extrémní levičák, jak o mě říká prostě třeba Andrej Babiš, tak to on to kritizuje. Je to administrativně hrozně náročné opatření, který povede k tomu, že si ty rodiny budou přeposílat zpátky. Prostě žádná solidarita. Je to absurdní ve smyslu, že ty strany říkají, že by neměl být paternalismus. A vlastně to ani nemotivuje k tomu mít děti prostě. Jo. Vlastně chybí tam jakákoliv motivace. Je to nespravedlivý, protože když máte postižené dítě nebo máte třeba dceru, která má v průměru 20% nižší plat, tak jako na to ten rodič doplatí. Bo je to zase další transfer. Jo, takže jakoby prostě dvě věci rozumný a na to jsou zase čtyři třeba věci naprosto jako destruktivní nebo nesmyslný. Ale kdyby se všechny zavedly, tak to je další výpadek v řádu nějakých 50-60 miliard korun z toho rozpočtu. Takže je vidět, že ten rozpočet je neudržitelný. Jo. A druhá otázka je, kde hledat ty daně, tak já si myslím, že pořád vůči OECD máme relativně hodně zdaněnou a zatíženou zaměstnaneckou práci. Takže tam, jestli je prostor, tak v nějaký jako vyšší progresy, protože u nás v podstatě chybí progrese daně z příjmů fyzických osob. Jo. Nejchudší pětina platí zhruba 37%, nejbohatší třeba 39%, jo, podle analýzy idei, díky vyčerpání slev. Jo. Takže jako maximálně tam jako posílit nějakou progresi v daní z příjmů. No a potom jsou ty další zdroje, a to je prostě daně z majetku, z nemovitostí, případně z nemovitostí, kde není trvalý bydliště, daně, větší daně z alkoholu, popřípadě z tabáku. Jo. V alkoholu tam ty daně, když se udělají dobře, tak mají pozitivní efekt. Existuje třeba taková daň, která se jmenuje minimum pricing unit, že děláte minimální daň na prodanou jednotku alkoholu, což redukuje takový to notorický pití toho levného alkoholu. Myslím si, že by mělo být dvojsložkový pojištění zdravotní, že lidi, kteří přeskakují preventivní kontroly, jasně, třeba nejsou i očkovaný, prostě jako zatěžují ten systém víc, aby měli platit vyšší zdravotní pojištění. Jasně. To je další příjem prostě. Že bychom těma chytrýma daněma, plus nějaký ekologický daně velkých znečišťovatelů, se měli snažit vybrat to, co jsme redukovali těma daněma z příjmu. A potom tak jako nepopulární věc, podle mě jako nepřijatelný, tak extrémně malý danění některých pseudo-OSVČ, který pracují v tom IT a podobně. Jo. Tam by se mělo přehodnotit ty paušály a nastavit je ze 60, nevím, na 30%, prostě, jo, aby to bylo trošku realistický. Jako aby nákladů. Aby ten rozdíl, samozřejmě můžou mít menší sociální odvody, když budou mít menší důchody a můžou být jako trochu zvýhodněný tím, že mají ty jistoty a podobně, ale neměl by to být prostě, já nevím, rozdíl 50 tisíc prostě v těch odvodech a daních, jo? Měl by to být rozdíl 20 tisíc třeba. Ještě. Jak se o tom mluvíte, tak mi to připadá jako nerovnice. Jo? dost výrazná. Je tady ale ještě jedna věc. My se bavíme o tom, jak vlastně z vnitřních zdrojů zvýšit příjem nebo optimalizovat náklady, ale je tady ještě možnost, řekněme, zadlužení, nebo jako nějakého více či méně efektivního
způsobu získávání vnějších zdrojů. Řada zahraničních ekonomů mluví o tom, že vlastně tomu nelze se tomu vyhnout v současnosti, že je to vlastně nástroj, který je naprosto běžný a běžně užívaný. A zdá se ovšem, že tato vláda vlastně tuhle možnost a priorně vylučuje. Aspoň takhle je to programové prohlášení postaveno. Co si myslíte o možnosti zadlužení a řekněme ve prospěch budoucí prosperity a ve prospěch budoucí vyšší balance rozpočtu? Myslím si, že to zadlužení může existovat a musí být nějak jako rozumný prostě. Takže myslím, že jako schodek 50 až 100 miliard by problém nebyl, jako, ale když tam je strukturální sekera 200 miliard, která je daná nepoměrem příjmů a mandatorních výdajů prostě, zejména, tak to jako udržitelný není prostě. Takže myslím si, když to zadlužení je udržitelný tím, že produkuje nebo udržuje nějaký mírný růst nebo investuje prostě do toho, že budeme konkurenceschopný, přizpůsobíme třeba změně klimatu nebo investujeme do vzdělání a do věda výzkumu, tak jako přijatelný, ale asi není možný, když je daný prostě nepoměrem daňových příjmů a příjmů z odvodů a těch mandatorních výdajů, jako, což je v Česku ta sekera je daná tímhletím. Jo, to, tím se nikam jako nedostaneme, si myslím, jako. Rozumím. Určitě by to muselo být spojeno s nějakým konkrétním plánem na to, do jakých oblastí investovat. To se samozřejmě nabízí vzdělávání, věda, výzkum jako oblasti s největším investičním výnosem z dlouhodobého hlediska. A tam by to pochopitelně smysl mělo, pokud uvážíme, že nějaký možný 10% výnos by za to stál. To se netýká všeho zadlužení, ale myslím si, že bychom měli u těch investic, které jsou jako třeba národní plán obnovy, jo, tak kromě toho, aby část šla do toho lidského kapitálu, tak by ty investice, které do toho betonu v podstatě, jo, nebo i do těch prostě projektů, které jsou v té energetice, zeleného průmyslu, že bychom měli směřovat do těch strukturálně zaostalých regionů, prostě ať tím řešíme, nebo zabijíme dvě mouchy naraz, jo, jednak teda reformu toho průmyslu, energetiky a podobně, a digitalizaci, a druhá, jakoby regionální rozvoj. To by v tom národním plánu obnovy chybí skoro nejvíc, prostě, jo, to, že tyhle ty prostředky mají být investované v těch strukturálně zaostalých regionech, jako na vytvoření nového typu průmyslu. Určitě. To jste vlastně navázal na tu moji poslední otázku, kterou jsem chtěl položit, a to je právě dopad podobné finanční politiky na stav sociálních nerovností v České republice, které jsou vnitřně strukturálně hodně podmíněné. My víme, velmi dobře jsou popsány situace v těch nejohroženějších krajích, Karlovarském, Ústeckém, Moravskoslezském, pak samozřejmě v určitých místech dalších krajů, takzvaných vnitřních vyloučených lokalitách. Určitě vlastně řada lidí dlouhodobě apeluje na to, aby ty mimořádné prostředky, jako je třeba Národní plán obnovy, byly vlastně investovány zde, aby nedocházelo k udržování nebo zvětšování těch nerovností daných vlastně strukturálně, ze kterých se ty jednotlivé regiony sami nedokážou bez vnější pomoci dostat. Kde v těch regionech podle vás, tedy kam by bylo dobré nasměrovat ty investice? Tak já si myslím, že jedna věc je změna toho daňového mixu. Jo, co jako prostě on má jako velký regionální dopady. Ne tím, že se sníží sazby, což vlastně spodní pětina zaměstnanců vůbec nepomohlo, nebo takřka nepomohlo. Ale udělalo se tím, že se zvýší slova na poplatníka a převede se do bonusu, nebo se zavede takzvaná ta podlaha v sociálních odvodech, že jako máte slevu v sociálních odvodech. Vlastně víc pomůže těm chudým regionům a míň Praze. Tahle ta slova, co jsme udělali, pomohla v té Praze. Jo. To samý prostě daň na bytí a podobně. To samý vlastně většina těch kroků vlády, jako ty 2% sociálních odvodů, procento na důchody rodičů, daňové prázdniny pro některé rodiče, to prostě jako vlastně pomáhá v těch regionech, kde to nepotřebujeme prostě. Jako. A my potřebujeme nechat v těch regionech kupní sílu a méně danit prostě a zatěžovat nízko placený úvazky. Tak to je jedna věc. Druhá věc je, že podle mě musíme mít jako investovat tam do toho vzdělání, ale jednodušším způsobem, aby to nebylo přes vykazování každého žáka, přes prostě šabloně, ale peníze dotací evropských. Já jsem zastánce indexového financování, aby jsme to posílali do škol podle toho, kolik víme, že v nich sociálně znevýhodněných dětí peníze na profese, jako jsou školní psychologové, speciální pedagogové, sociální pracovníci, jo, a aby tyhle ty profese byly normálně definované a placené státem, ne lepený z nějakých prostředků prostě jednoročních a podobně. Tak to je další věc. Třetí věc je to odlužení. Musíme prostě udělat odlužení nevymahatelných exekucí.
a zpřístupnění odlužení těch insolvencí, do kterých dneska nechodí skoro nikdo, 20 tisíc lidí ročně prostě, aby jsme odlužili tu ekonomiku, aby ty lidi prostě nebyli, tam je 30% pracovní aktivní populace v šedé ekonomice prostě, nebo v exekucích a často v šedé ekonomice. Omezuje to i rozvoj průmyslu, protože ty dobré firmy, že jo, nemůžou tam jakoby platit na ruku a podobně. Takže my musíme jakoby odlužit tu ekonomiku v těch okrajových regionech. A čtvrtá věc, myslím, že musíme, když máme právě ty národní plány obnovy, jo, a máme tak pozoru Němců, kteří v Sasku budují zelený průmysl, který je zaměřený na recyklaci a podobně, takže budeme budovat tyhle typy průmyslu, který budeme potřebovat, tak je budovat tam, kde oni nahrazují ten starý fosilní průmysl a podobně, jo, protože je iluzorní si myslet, že se všichni nebo že se nějaká významná část přeskiluje na IT prostě specialisty. Jo? Jako, musí budovat nový typy toho zeleného průmyslu v těch oblastech, kde to je potřeba prostě. Tak to je další otázka. Vztah současné vlády k Green Dealu a vlastně posilování udržitelné, obnovitelné energetiky, k čemuž samozřejmě také v České republice máme dost specifický přístup s ohledem diskusi o jádru. Děkuji vám pro tento okamžik. To byl Daniel Prokop a jeho pohled na finanční politiku nové vlády. Děkuji ještě jednou a budu se těšit s vámi i s diváky Britských listů zase u dalšího rozhovoru nebo u některého z dalších rozhovorů na viděnou. Hezké dny.